Takže zdare lidi, zdraví vás Tion a my máme tady další díl ze hry Shakes and Fidget. A ještě než půjdeme k samotnému hraní, tak ty minulým dílem, myslím, že to je den pátý, bylo neobvykle moc dizů. Nevím, jestli to bylo tím, že jsem řekl, kolik mi je let, ale nevím, prostě no. Nechám to bejt a jsem aspoň rád, že lajků bylo víc než dizu a za to jsem ta aspoň rád, no. A když už dáte ten diz, tak aspoň napište, proč jste ho dali, jo? Tomu budu moc rád. Tak jo, takže půjdeme na hraní. Takže máme tady svět 1, který je Petasek. Vyměnil jsem ho za Piškvorka a s Petaska mám i s e-mailem. Musím říct, že je na tom dost dobře i. To tak nějak jako vychází. No a podíváme se, to nechci, do obchodu. O, jo! Jo! Bože! Jo. Bože, ještě to koupím. Jo! Čau. Jo. Ty jo, jsem nesmírně rád. A budu někdy. Nebudeš? Mají menšina, takže když ho není, tak bude místo. Nikoho vyhazovat nebudem. Nebudem vyhazovat. Jednou, jo, to je ten. Jo, a tady máme podzemí. Zkusili jsme ho. Takže uvidíme. Uvidíme, jestli to teda dáme. Ty menší levely, ty teda podle mého měly rozhodně lepší aktivity než ty větší, ale tak to mi celkem nevadí. Teď mi tady někdo spamuje na Skypeu. Teďka mě asi napadá, že tady ještě nemám nastavený zvuky, takže to možná bude trošku nahlas, ale hnedka potom to spravím. Aha, tak XGameX se nakonec přihlásil, což je super. O, tak to mě vyhraný. Tak halucinace to už dá. Takže to máme velikou tu. Takže dáme další podzemí za 3, 2, 1. Teď. Tak. Další podzemí máme. No, podíváme se do arény a tady útočím, tyjo, teďka nevím, na jaký je pozici. Tady. Na polárku, protože je neaktivní a já si ji dávám. Takže 200 vyhlasů zdarma. A tady, nevím, zkusíme tebe. A za houbičku ještě jeho. Dobře, takže tebe si nedáváme. A zkusíme tebe za houbičku. To je taky dobře. On je houbovej. No, tak to je dobrý. To je doopravdy dobrý. Takže svět 2 vlastně teďka nemám. Protože jsem ho tady vyměnil za tento účet, takže a svět 3 a 4 taky nemám, to jsem prodal. Takže teďka se přesuneme na svět 6 rovnou. Tady máme, ne. Tak, tohle hodím rovnou na sebe, tohle ne, nebo jo, ne. Tak tohle prodám.
Já jsem cechup tady, nevím, jestli jsem to říkal, ale změnil jsem tady cech a jsem tady s Koldym, což je taky let's player, a teďka mě tak napadlo tady Vincent. Ještě bych tady mohl pozdravte, no, videa. Tak. Takže jsem tady s Vincentem, což je vlastně Koldy, taky let's player, který natáčí ze Shakes and Fidget. A ještě teďka jsem si teda vzpomněl, že Ozzy natáčí, začal natáčet. A podle mě, určitě i Nituse, Forexina, všech takhle známých těch, a já, že bych byl nějak známý, to ne, ale i tak, podle mě to má. Takže teďka, a možná jste si všimli, že do popisu vždycky dávám let's playery, který natáčej, ale předtím jsem tam dával i DJ Icona a to jsem vymažal, a ještě Bláta, a teď jsem vymazal, protože přestali natáčet. Takže teďka tam budu dávat už i Koldyho a i Ozzyho. Jo. Takže se přesuneme na svět 7. A tady... Jo, tady ten vysavač, jsem za něj velice rád, mi spadl z WC. Ty jo, já jsem zavřel oči, jak to dělá Nitus. A dost jako se mi to vydařilo. Chtěl jsem nějaký epic, to mi bylo úplně celkem jedno, ale prostě aby to byl epic a nečekal jsem si. Pardon. Pardon. A nečekal jsem, že zrovna... tohle. Se Hecel Kirali a pade se nenápadně šplhá v tabulce výš. Super! No, vidíte? Dnešní Aranka zní takhle. V jaké firmě pracuje ve filmu, po čem ženy touží Helen Hunt? To si najdu na internetu. Vítěze vyhlašu o týden v neděli večer, tak hodně štěstí. Tohle si určitě to, takže... Tady máme ta bitvu. Teďka na světě 7 se For Fun banda se rozjela, jak můžete vidět. Zase se vrací. Jo, jak můžete vidět, jak to mají 309. Prostě se rozjíždějí zpátky. My tak nějak... Už víme, že to nebudeme dávat, že se přesuneme na tu devátou pozici, kterou si budeme nejspíš držet, ale... jo, drtiči, já jsem se nějak zamotal, drtiči mají problém s přihlašováním, takže... Možná... Možná, že... ještě na té osmé pozici se budeme držet. Jo. Bum. Naštěstí, jo. Tak jak můžete vidět, tak 16. aura. Tak potřebuju ještě 875. Škoda, že nedoplachnu teď. Ty bych dostal sice nějakou šitku, ale tak co, dalo by se to prodat, ne? Bylo by to z toho. Tady chodím do... jak se jmenuje? Starý duše. Protože od té doby, co mám tady to, tak si moc nedávám zase věž. Ale dávám si tady toho. Takže, no. Dávám si ho teda víc než předtím. Dáme si úkol. Přesuneme se na svět 11, který budu taky prodávat, už mám zájemce. Teďka jsem mu ho pěkně vytunil. No, nevadí. Takže už mám taky zájemce a... Prostě tak. Možná, že pozdravili do videa. Jo, takže donu. Ahoj, konečně točíš, jo. Jo, takže Domine CZ Equa zdraví Donut a Guta 7. A půjdem sem, tady se dávám všechny. Ještě
ještě budu tady nahoře. No jo, 14 protivníků jsem nejlepší. Dáme si arénu. Tohle bych měl dát na pohodu, když má tak malou tu. Tak, to bylo jasný. A tady jsme dali toho zamořeného stroma a teďka chodím do vůdce loupežníků. Tyjo, tak to je něco. Dali jsme v Let's Play jsme dali podzemí a spadla nám epic mapa, kterou už máme. A tak si to vyměníme a dáme si úkol, no. Takže poprvé, myslím, že v Let's Play jsme dali, no ne poprvé, ale po dlouhý době jsme dali v Let's Play podzemí, za což jsem taky velice rád. Ještě tady uděláme smajlíka, tak. Přesuneme se na svět 13, tady taky budu prodávat, už mám taky zájemce. Ostatní účty už neprodávám, jenom tady ty dva ještě a to bude všechno. Tady nevím, jo, přihlásil jsem se, tak dobrý. To mě tak láká, si kupnu na ten Skype. Tak, podívám se do pošty. No, ale. Jo. Dáme si arénu. No, tak to bylo na pohodu. Tady jsme se, jo, už jsme se vlastně dívali. Tady jsme dali... Kdo to tam byl? Já už ani nevím, kdo to tam byl. To je jedno. Máme tady teďka Pantera, který ho si vůbec nedávám, ale tak budiš. Tady máme hotový úkol. Tak. Přesuneme se na se 14. A tady asi taky nic. Tady se furt držím na těch epiků, se mi líběj. Tohle. Ale tady taky zítra splachujeme, takže doufám, že padne něco dobrýho. Jediná helma a zrovna mám. No, tady nás útočí Deep Knights. Ha, až to. Teď už to mám asi já, co? Já si mě teďka na ránu. Jo. Takže ledos, takže uvidíme, kolik jim zbyde lidí. To by mě taky zajímalo, ale... Deep Knight jsou dost dobří. A celkem dost málo lidí jim zbylo. Máme tady nájezd na podzemí, koukám, a teďka Odin, ne? A Deep Knights jsou tady. Dobrý. Tady, jako vždy, zautočím na Odina. A tak... Laker. Speráme lepší pozici. Pokud to Odinovi vadí, tak mě to nevadí. Tak, tady máme pevnost černých velek. Máme tady temný válečník černé lebky, který ho si taky nedávám. Dáme si úkol. Přesuneme se na svět 16. A tady... 116, jo. Super, takže to si koupím. Tohle prodám. Škoda. A tady mi docházejí houby, takže tady už asi houbovat nebudu. Už na to kašlu. Já se omlouvám, ale i když... se omlouvám, ale že to zmažu, ale prostě máme plno. A ježiši. Ale co ne?
A nechtěl by tu, já chtěl tohle. No, tak to je jedno, teďka to ještě vylepšíme. No, 43, jo. No, tak. Zkusíme arénu, tady jsem se hodně propad. 607. Ale už mám 611, jo. No, tak to můžu zautočit. Na tebe, ne? Jo, na tebe. Cože? Cože? Tak to už ale moc. Tady furt ne an... Fuj. Se omlouvám, ale... Nějak mě začalo škrábat v krku. Furt ne a ne padnout klíč. A já si tady vůbec nikoho nedávám. Takže... Dáme si tohle, protože tam je inteligence a tady máme obratnost samou. No a furt teda ne a ne opadnout klíč. Tady můžu taky. Pozdravte do videa. Ani odepsali. Tak. A přesuneme se na poslední svět, což je svět 23 do E, což je německý server. Ani asi taky nic. Ale tak hodí se to, proč ne? Pošta. Gilda. Trošku se vylepšíme. Arena. NTB. Au. A tady chodím do tohohle. Už bych ho mohl dát. Bylo by dobrý taky v Let's Play. Kritik, nice. Krit. Jo! Jo, dneska se mi daří i v Let's Play. Jo. Ty jo. Super. A není to epic naštěstí, což je super. Takže to si dneska vyma tohle prodáme. Tak, super. A jak můžete vidět, tak se velice stoupám nahoru, za chvíli budu tady určitě. No, tak to jsem velice rád. Konečně. Let's play se mi konečně po dlouhý době daří. Ještě tady máme houbičku, takže tu hnedka použijem do tebe. Škoda. No, a to je pro dnešek čas, pro dnešek vše. Já se s vámi pro dnešek loučím, doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Pokud ano, tak se nechte určitě like či komentář. Fej, jak škrábe v krku. Po případě i odběr a určitě se podívejte na Let's Playery, který budou v popisu videa. Určitě je znáte, ale i tak budou tam. No a to je pro dnešek vše. Já se s vámi loučím a zatím ahoj. Bože, špatný tlačítko. Fail. Co to je? Pryč s tím. No, ahoj. Ještě ne, ještě musím. No, tak tady. Lagy. No to je jedno. Tak zatím, ahoj. Ono se to nestopne. Běž pryč. Stopne se to někdy. Ahoj!